Iva Pazderková. Filip Jícha. Jakub Střítezky. Dobrý večer. Já nevím, jak vy, já občas, hlavně večer u zpráv, přemýšlím, jestli se to tady v té zemi zlepšuje nebo zhoršuje. Bohužel mám pocit, že zhoršuje. Může to být taky tím, že jsem dlouho živ. Ale když se podíváte jenom na události několika posledních dnů, nebo chcete-li týdnů, ta hra pana Kalouska, kdy měl tu tajnou nahrávku, ale pak ráno řekl, že ji neměl. Teď nevíte, je to taková opilecká hříčka, nebo skutečně něco měl a pak dostal strach to zveřejnit. Komando v České televizi, vojenský. A když jsem viděl ty první záběry, tak neřív mě napadlo, že už jsou zase tady. Pak jsem měl určitý pochopení, protože jsem si říkal, že jdou pro generálního ředitele Jiřího Janečka. A že jdou hledat jeho starou stranickou legitimaci, takže na to se ozbrojili, protože on ji nebude chtít dát. A pak jsem zjistil, že... Pak jsem zjistil, že oni si tam šli pro papíry od novináře, jaksi o věci, které souvisí s jeho zdrojem, což je, myslím, evropský unikát. Pak jsem viděl záběr, jak v Bidžově, kde byla demonstrace hysterických nacionalistů, tak tam byli lidi, kteří jsou zase odpůrci těch extrémních politických stran a tam policie na koních vjela s vervou do těch slušných. Ne do těch extrémistů, těch se bála asi, ale do těch slušných a s vervou. To jsem viděl týden předtím v Káhyře. A na závěr ústavní soud podle mě správně řekl, že legislativní stav nouze nelze uplatňovat tak, jak ho současná vláda uplatnila. Takže co s tím? Já myslím, že to je náš stát, naše země, za naše daně a že to takhle nejde. Přemýšlejte, co s tím, příští týden mě to řeknete.